Čom na ten landing, protože mám nafetovaný už to cíl. Bum, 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 bum. Nevím, podle mě je base parat cíl. Podle mě je lepší parat to, to nižší tu. Těm píčosům nedochází, že vole, to je rebootnutý všechno. Odkud vás střílí? Přímo přede mnou. Mám stan? Jo. Ja. Je na hit, je na hit, je na hit, je na hit. Píčo, dva jsou mě na hit. Kamo! Já jsem v jeho boxu. Nechal jsem tomu Tyson skinu jedno, jo, legit. Healu se. To je za píčo. Nevím, to jsou dobrý jako mentálové. Nemám úhel, nemám úhel, nemůžu ti pomoct. On je harpune! Tak to ti mrdá. Kamo, co dě... Tam si splaša. Možná říct, proč... Proč nás fajtí? Nevím, co dělaj, nevím, co dělaj. U mě, jo? Jo, vyjel, tak jsem vedla tebe. On myslou, on myslou, chlapci. To jsem já. Dostal 60 ten Travis. Běž, kurva! U mě knock. Nice. On nemá, on to nemá, on to má vybitý, on to má vybitý. Já vím, no to stíhá do piči. Lois. To jsou ty, co hostí, kokoti. No tak my jsme v piči. Tak kejser! Zasraný, to kámo. Jsou slabý sračky. Elko, Elko. Má oh, asi něco, nejsem níž, níž. Ano, či on když tak shockwave nám edge. To asi všechno jenom, no. Můžem bouncerem. Je, ne, to... Kamo, tudma? S tudma bych dal všechno bouncer. To tady není žádný metal. Není, no. Pojďte tady, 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 shockwave nem, tady. Já bych dal... Můžeme jít, tady máme 4 do piče. To je jedno. To je vajst, ty já mám 4 shockwavy. To je však jeden shockwave. A já bych dal i bounce pad, ale. Jo, šeká. Vyhle, to je halo. Jo, jdem. A dáme kounu, to se asi nevlezem, že? Nebo vlezem? Kámo, pičo, který z vás je ty, pičo? No. Vyskočte. Edit. Dejte bounce pa někdo. Halo, haš? To jak jsi to hodil? Já jsem... JA! Jdu za tebou, kapři. Já jsem na high. Může já vím, já jdu za tebou. Ne, ne, nemáme high, nemáme high, nemáme high. Dobrý, chillujete? Vyjo, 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 pojď ke mně. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Kam bylo, pičo? Kam bylo, serte na to, serte na to, bacha, ať se nepropadneš, kapsi. Kapsi, bacha. Dávejte pod sebe kouny do piče. Tady. A, ty pičo, se lek. Máte biga, biga potřebu. Nemám, nemám, nemám. Taky nemám. Kamu, tak to je ten hod. Nemáme biga, jo? Ne. Bič. Bacha, nedostanete tu harpunu a raketomet. Dobrý. Chillám. Riftujem. Pozor, pozor. Pěkně jde nad nás. Jo, letěl, no. Zatři, to proč je, to proč je, to. Jebem, jebem. Tam možná? Tam, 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 tam.
dobrý, nice. Dobrý, refnám, já? Já, děkuji. Pozor, vzpírám. Bacha. A chceme vzít high potom? Jo, zkusíme. A chcete už teď, nebo až potom? Až potom, ne? Přijde si do bílý, kde se tam týpek. Přebíjte se, já refnu. Irituj. Kurva, mě hitla. No, také. Zůstaneme. No, můžeme ještě lidi. Ne. Je hodně lidí ve vzduchu. Ne, fuck it. Vememem teď konlo. Máme ještě 3 rifty. 4-0, jo? Kapsi, riftuješ pak, jo? Riftuješ. Je. Jdem dolů, já jdu dolů. Jo, kapsi, jdu dolů. Dám. Lid za kapsem. Laguje to jak sleně, no. Bacha. Dostávám spray. Dobrý. Oni riftnuli taky. Já dostávám spray pořád, hal. Pojď k nám. Dobrý, čelem. Já jste riftuj. No riftuj. A už bych vzal high klidně. Ne, ještě ne. Máte impulzy? Jo, mám 6, kámo. Tak já mám 3, tak pak splitně kapsou, já můžem všichni impulznout. Počkej, teď to actually můžem vzít, jsme úplně nahoře. Jo, jsme jo. Jediní nahoře, no. Čekejte, protože co nejvíc to. Jen nás to fokusuje. To je solo koko, on tam je legit sám. Jo. Ne, to ještě čekejte. Kámo, no tak teď už tam budou. Oni fajtí o ten high, kámo. Dolu. Já lendím na kapse, jsem na kapsové. Au, dostal jsem beam. Dobrý, chillem. Chillujete? Já rifnu teď, jo? Já rifnu a půjdem na high. Počkej, ještě ne. Jo, však ne, ještě tam. Dobrý, pojď už. Dobrý, jsme nejvíš. Já se dívám, nikdo nerefte. Tak oni jdou na lugra, co háje. Čelujte, jsme nejvíc, nikdo nereftnul. Dobrý, abych na ně lendnul. Jo. Ne, čekej, oni říká tam na ně lendli další tři, jo? Dobrý, pojďte! Na tyhle, na tohle lendněte. Dobrý, máme to. Konektuju nás. Dobrý, a sprejujte všechno. Máme hodně nábojů, sprejujte všechno. Všechno sprejujte. Padáme. Čelem. Ze zóny se staví. Jo. Bacha. Dobrý, moving jde zpátky, jo? Dobrý, 90. Knock. Sorry? Má tam 90, vy jo, tenhle typek. On je rochlej, už je tady. Jo, ten jo, ještě no tam skin white, dole, dead. Níž? Bacha. Ne, nechoďte se úplně na hal, na ou. Jo, přilejte. Tam je všechno ležit. Dead. No skin, v zóně. 40. Dobrý, já mám shockwave, když tak shockwave v něm nahoru. Shockwave 0? Dobrý, to bylo, já. Já jsem. Jednou jsem tam knockl. Shockwave 0. Odebal mě, do zpátky. Dobrý, nevím jak žiju. Chill na shockwave. Knock. Chillem, last. Telas. Nice, za piče. Nádhera, kurva. Jak z učebnice do piče. GG.